Čus lidi, vítejte u mě další videa. Dneska si ukážeme druhou kampaň Modern Warfare 3. Já jsem trochu přeskočil, protože předtím byly takový trochu keci. Tak by to asi trochu jako zdržovalo ty keci, tak jsem už rovnou dal tu kampaň. Kampaně by měla být tuto. Ne, to není ono. Jenom přiletí. To je Verlibor. Aha, to je ponorka. Teď bych jí měl prásknout, ne? Asi jo. Jo, už tam vidím. Dobrá. Dobré. Tak kde máte kluci kočičí? Se pistolku. Tady budou taky šlovky, až potom budou něco lepší. Dobře. Mám v hlavě VH, more. To je první novinu, kterou mám. Kvůli to jdu. Taky dobrý, no. A jo, děčku. Hoho. Dávám na tyčky a jako. Knife. Bam. Jedu. Jsem si myslel, že to je ve vodě. Už mi ještě jednou zpomalený záběr.
Zdravíme, to tady. Možná to fungovat nebude, ale... Jak jsem říkal, teď budu řídit. Titanic, ty vole. Bungee jumping! Tak jak vidím, to je asi konec studií kampaně. No, ještě nevím. Asi jo. Další kampaně.